klidně jim naslyším, tak ho opravdu milujete. Jo! Takže, zbývá nám ještě 5 minut, takže my dáme naší úplně poslední písničku dneska novou. Je tam takové krásné unizono na začátku. Tak doufám, že si ji užijete. Pak představím kapelu. Vy možná zatleskáte a půjdeme. Tak poslední písnička. A děkuju vám, že jste to tady s náma vydrželi. Jsem já, vole.